a pánové, město Třebíč se rozhodlo martinské zvyky letos uctít ve velkém stylu a možná tak založit novou velkou tradici. 11.11. 11 hodin 11 minut, to je čas Če. A pak už uvidíte historickou nádheru, která, jak doufám, vás zaujme. Nezapomeňte také popíjet a pojídat. I od toho jsou svatomartinské slavnosti. Thank you.